Vítám vás v dnešním partu a hlavně let's play na hru Call of Duty 2. Omlouvám se, že dlouho nebyly videa, ale nebyl čas ani render. Trochu lagy. Omlouvám se za ty lagy taky. Když natáčím, tak mám nějakých 20 fps, když nenatáčím, mám 30. Doufám, že dobře slyšíte hru, protože jsem to zkoušel nějak vymyslet a snad to bude slyšet. A když tak se omlouvám za to, že ten konec bude hodně špatný, že bez rozloučení, bez ničeho, ale prostě YouTube mi dal limit na 15 minut, takže nemůžu mít delší než 15 minut. To asi, no já vím. No, tak teď už se budeme věnovat jenom hře. No, hotovo. Right mouse. Já už chci tohle. To ne. No jo. Battles. No jo. OMG, já ji netrefil. No ještě přebíjí. Tak. No, tohle. Takový uděláme asasinský. No. Legrace musí být. Dobře. No tak jako... Co bys chtěl? Jsme na výcviku. Ne ve válce. Máš pěkně tvrdou kebuli. Vidí, gebule neupadla. No jo. Já vím. Máme vězně, já vím. Jo, přiznám se, že už jsem několikrát tuhle hru dohrál. Stačilo mi necelých 5 hodin na dohrání. Což je docela málo. Chtěl bych takových 10. Kež mohlo by to být ještě jednou tak dlouhé. A ty mise by mohly být těžší. Nicméně hraju to na hardinit. Takže snad to bude dostatečně těžké, protože jsem to hrál na regulára a fakt to bylo hodně jednoduché. Ale takhle mi to jede na 60 fps. Teď mi to jede na 10 fps. Kež by mi to takhle jelo furt. Já poběžím takhle. Ne, nepoběžím. Nebudu vám kazit. Tak. Can't stand here. OMG. Jsem ještě nikdy nestal, že by mě trefili tady. Reload. Tak jo. Zvedni žebřík. Teď mi to jede na 30 fps. Dobré. Ještě tam jeden. 16 fps. To jsem neměl říkat. 12. No, nebudu prostě komentovat jenom FPS. Já go.
Tak jak říkám, doufám, že bude dobře slyšet hra. Dělám menší překvápko. Fašisty. Oh. I don't like fascists. Já radši pušku. Je tam nebo ne? Sakra. Headshot? Chcípni. Tady to není náš. Jsem trošku nepochopil. Jeho jméno se neukazuje, takže bych ho mohl klidně omylem zabít. A jde vidět, že i když si zvětším jako ne no prostě, když to bude těžší, když si to dám na těžko, takže mají větší inteligenci ty vojáci, což je určitě dobrý. Protože to je headshot. Slyšel jsem sobáka, což vím, že znamená pes. Nicméně jako menší kamikadze. Se tomu tak dá říkat. Oj karamba. A myslím, že tu hru slyšíte docela dobře. Zrovna musím přebíjet. No tak ale... Aha. Už budu zoomovat. Tak ale, co děláš? Nejsem vůbec na střílečkách nějak založený. Nějak extra hrozně moc mi nejdou. Ale mohli by mi jít líp. A bude větší aspoň legrace. Co to bylo? Trefa. Trošku se mi překvapil. To jsem chtěl. Já jsem ho netrefil. Trošku legrace. Třeba, aby vyběhli támhleti. Na to, že to hraju na hardinit, je to docela jednoduchý. OMG. Pardon. Jsem zpět, omlouvám se, já jsem místo CTRL zmáčknul praporek, takže trošku chyba. Takže se mi přerušilo natáčení. Já je neviděl. Přerušili se mi to natáčení, takže bude možná tam menší takový střih. Nebo ne střih, ale prostě vyplo se mi nahrávání, tak... Odkaď? Mohu se slušně zeptat odkaď? Ty svině. Dobrý, už. Tak, stand back. Jasný. A nevím, jak dlouho nahrávám, ale já myslím, že by to mohlo pro tenhle ten part stačit. A když to bude víc jak 15 minut, tak se omlouvám za ustřižený konec. Takže zatím čau.